It's late. It's military time 21. So we train night because we want to prepare his body to the fight. We expect that he will fight around 10. We make last trainings, focus on the agility, on the speed and weight cutting. Yes, I am bigger fighter than my opponent. It doesn't matter for me too, because my main weapon is technique too. We do very short exercise. Session takes half an hour time. That's it, with a lot of time to rest. Brito is much more smaller than Robert, and I think it's a big advantage for Robert. My prediction for the fight, I throw heavy punches, show a lot of explosive striking and win for sure. Máme to! Největší změny před zápasem jsou takový, že nemám moc energie, takže všechny ostatní aktivity vlastně krom MMA značně omezuju. Třeba i výcvik s icem je takový kratší a ne tak složitý, protože na to nemám tolik energii. A pokud to vynahrazuju třeba po zápase, ale celkově to jde poznat vlastně na těch ostatních aktivitách, protože na to nezbývá čas ani energie. Po zápase mám krátce maturitu, takže asi nebudu zápasit hned za měsíc, ale chtěla bych co nejdřív a chtěla bych ještě hodně zápasů tenhle rok. There are only a couple of days until my match, and we were here doing some grappling, and after it, just a little strength and conditioning, you know, lifting weights and other stuff. That's the main thing that I changed in my preparation. I started to do more cardio and more strength and conditioning. You will see that I'm more powerful and I have more cardio to do my game and dominate in the cage. A legutolsó mérkőzésünk óta csak többet és többet edzettünk, úgyhogy ezen a mérkőzésen egy még színesebb Mátét fogunk látni a ketrecben. I feel ready for this fight. This time I want to absolutely dominate the fight, go for the ground, going for the stand-up and do whatever I want. I'm really looking forward to it and I want to be in the cage. A právě se nacházíme v zápasnickém oddíle, tak Halas Brno, kde jsem vlastně začínal s zápasem a vlastně s kontaktním sportem a dalo mě to tu morálku sportovní do života. Vlastně mě tady tenhle oddíl nebo ten sport formoval jako člověka, takže jsem rád, že vlastně jsem vyrůstal v té zápasnické rodině. Posledních pár dní tak hladím jenom nezbytné věci, spíš techniku, fyzu a sílu už se jinak nedoženeme, to už máme natrénované předtím. Takže hlavně, abych byl v psychické pohodě, to je nejvíc důležitý a nastavit tu hlavu na to, že se bude zápasit a mít z toho trošku radost. Měl jsem únavnou přípravu, asi nejdelší, co jsem měl, takže už to bylo na mě trošku moc, ale teď tady tenhle týden, když už je ten fight week, tak se cítím výborně, už jsme šli s tréninkama dolů, takže je to takový, že si to užíváme tady tenhle týden, jenom doladíme trošku tu váhu a víceméně už se těšíme s celým tím týmem na náš zápas. Big problém. Ale to se nějak vypotíme to v pohodě. Super, cítím se asi jak Gagarin, který letěl ve své raketě, takže Sojuz 1-2, ale bez srandy opravdu to cítím na sobě, co se týče přípravy. Jako regenerace pro sportovce je to výborná věc, moc lidí to zatím nepoužívá, ale já myslím, že je to otázka času, než se tohle rozroste tady a
jsem rád, že v Mráz Léčí tady v Brně máme takovou věc, která mě pomůže ve výsledku v té přípravě. Měly by nás čekat sparingy, ale už mám blízko před zápasem, takže počítám, že budou nějaký spíš řízený sparingy. Hodně jsem se nadřela, už jsem v jednu chvíli docela padala na hubu, ale načerpala jsem sílu, teď je ta lehčí část, teď už jenom zavodňuji, pak budu odvodňovat a cítím se super, je to teď dobrý, no. Tereza je za mě komplexnější, je fyzicky určitě disponovanější, je větší, delší, rozpětí paží, ale soupeřka je rvavá, nemá vyloženě nějakou jednu silnou stránku, má pár nebezpečných zbraní, levý háček, na té zemi taky umí chytnout něco, nemá bůh ví jaký wrestling, ale taky to nechceme úplně podceňovat a je nebezpečná tou svojí tvrdostí, dokáže hodně stasovně vydrží, těžký ukončit a ten zápas může být dlouhý, nemusí to skončit určitě v prvním kole. As an MMA fighter, you can choose every day that you want to train boxing or jiu-jitsu or anything else. But one thing that you can choose that you have to wash the clothes every day. And this is my struggle that every day I got home. I mainly do this like 1 or 2 times a day. I almost spend as much time here as in the gym. I just bought this yesterday. It's not so cool as Gabor has, but because it's a used one. But I hope so. It will make the weight for me, and this is the first try. It's like 10 minutes. Yeah, I think it will work. Legenda povstane. Obávaný a ikonický český bojovník Petr Monster Kníže přichází do oktagonu naplnit svůj odkaz. Do oktagonu jdu vyhrát titul, to je jediné, co mi tady chybí. V hlavním zápase se mu tváří v tvář postaví italský barbar Andrea Fusi. Sono convinto di andare in Repubblica Ceca a dare spettacolo e di portare a casa una bella vittoria. Polsko-brazilská bitva o post příštího vyzývatele šampiona welterové váhy. Robert Briček a Kajk Brito. Zpět do klece se vrací bohumínský bouřlivák Baba Jaga Mikulášek a proti němu norský viking Thomas Robertsen. V československém souboji, který jako jediný uvidíte exkluzivně zdarma na Facebooku a YouTube Octagon MMA, bude Roman Paulus čelit rozjetému Konrádovi. Chybět nebudou ani královna undergroundu Tereza Bledá, v souboji se zkušenou Caroline Martins Moreirou. A navíc brněnské AK-47 Andrej Kalašník a slovenský tvrdák Tomáš Volo. Celý turnaj Octagon 23 1.5. živě na octagon.tv.